SD. Máme v hlavě Pákistán, jedou do půl z kaplice. No. A za chvíli jedeme do studia. To je kára! Typu seranti! Řekni to na kameru. Zdravím svoji maminku. Zdravím maminku. Ty můžeš mi říct, vole, kdy lidi dělali takovýhle, vole, fotky šílený. Kdo jim to dovolil? 1890. Kámo, 1890, takovýhle, vole. Takovýhle, vole, fotky. Ještě starší. Kára. Pak to bude prst. Hrozíš, jo? Já psa hrozí. Já tě fotím. Co slavný vole, co potom? Bude mít vole
dvě štětky a ty by budou furt balit cigára. Svojí maminku.